Nový zámek v Kostelci nad Orlicí byl založen v letech 1829 až 1833 pro mladého hraběte Josefa Kinského. Ve stejném období byl založen i areál parku, který zámek obklopuje. Zámek i jeho areál navrhl rodinný architekt Jindřich Koch. Při založení parku byly citlivě využity vlastnosti zdejší přírody, údolní nivy i návrší říčních teras divoké Orlice. A právě ve zmiňovaných nivách můžeme každoročně pozorovat jednu z prvních jarních květin, bledul jarní. Nejedná se o jednu, ale o statisíce těchto rostlin, které se rozšířily po celém takzvaném spodním parku, a to zásluhou babičky současného majitele Pavlíny Kinské. Na jejíž popud byly bledule v meziválečném období minulého století v parku volně vysazovány. Bledulková pole, která se rozkládají na ploše téměř 1 hektaru, ve stejné roční době doplňuje žluť talového zimního a sněhově bílé sněženky. Přírodně krajinářský park při Kosteleckém Novém zámku je jediný park širšího regionu Orlických hor a Podorlicka a ten je chráněn v kategorii přírodní rezervace. Hlavním předmětem ochrany jsou estetické a přírodní hodnoty areálu, především vzácné ekosystémy, významné solitérní dřeviny a bylinné druhy, které jsou nedílnou součástí historicko-architektonického souboru zámeckého parku. Park, ačkoliv se nachází na soukromém pozemku rodiny Kinských, je veřejnosti přístupný. Rodina vynakládá nemalé finanční prostředky na jeho údržbu i jeho zvelebování. Na návštěvnících, kteří se míří za odpočinkem i za poznáním je, aby se s ohledem na skutečnost, v jakém prostředí se pohybují, respektovali návštěvní řád, pohybovali se po cestách určených pro veřejnost a nevstupovali do porostů, a to v jakékoliv roční době. Jen tak se podaří zachovat krásu Kosteleckého zámeckého parku pro další generace.